Dnes jsme se sešli v parku na Trnkové ulici, kde jsou po opravě Boží muka, která se nechala opravit péčí městské části a radnice a de facto rozpočtu městské části. Částka, která ta oprava stála, byla bezmála 300 tisíc korun a věříme tomu, že jednak nám udělají dál radost a budou nám tady sloužit celou řadu dalších let. Boží muka, která patří mezi málo památek, které vůbec v Líšni máme. Pocházejí až z roku 1893, ale vzhledem k tomu, že už mají 130 let, je třeba si toho vážit. Stavěl je zednický mistr Jan Hros a během historie byla několikrát opravována. Známe vyobrazení z počátku 20. století, kdy mají takovou hrubou maltu na sobě, naopak pak z 30. let 20. století dřevoryt Bohumila Jágra, kde ta fasáda už úplně hladká. Takže je vidět, že ta Boží muka jsou několikrát restaurována už během historie.